Ahoj, zdravím do Čech, a taky kolem světa. Mrťavý písečný ostrov, kousek od Kamigunu, názvem ho White Island. Je to turistická záležitost. Naštěstí 98% těch turistů zůstává tam v té přední části a sem dozadu už nikdo nechodí. Freediving, to tady je na prd. Nic moc zajímavého pod vodou vidět nejde a je to tady docela mělké. Takže se tady flákám, zkouším, jaké to je flákat se na bílém písku. A jako jo, ale dlouho bych to asi nevydržel. Tak jo, mějte se. Čau.